roce 2025 Form Factory expandovalo do regionu mimo Prahu. Cílem bylo nabídnout kvalitní servis a vlastně naše fitness centra i lidem, kteří bydlí v regionech. To je ta první věc. Letos se budeme zaměřovat na to, že budeme ty fitka dávat hodně dohromady, ty starší fitka, a ty nové fitka budeme chtít pozvednout na úroveň, která vlastně nabídne lidem veškerý zázemí, to znamená, ať už je to wellness, ať už je to samotný gym floor nebo studiové lekce. Takže ta strategie se trošičku mění z hlediska Form Factory a je to teďka stabilizace a hodně zaměření na customer nebo zákaznickou spokojenost. V současné době jsou fitness centra hodně o energii, o zdravém životním stylu, o tom, jak načerpat síly a uvolnit se, zároveň o tom, že se lidé potkávají, tvoří komunity a vlastně vzniká i nová přátelství. V současné době si lidé uvědomují, že zdraví a dobrá kondice není samozřejmostí, proto kromě samotného cvičení roste zájem o skupinovou lekce, služby osobního trenéra a regeneraci jako takovou. Hlavním důvodem sjednocení našich značek, kterými krom Form Factory byly i Posilka a The Gym, bylo to, že každá z těch značek vznikala v jiné době a pro jiný typ klienta. Dneska tím sjednocením chceme docílit toho, aby klienti našli ve všech místech, ve kterých působíme, krom Prahy, například Brno, Ostrava, Pardubice, stejnou nabídku produktů i služeb a cítili se jako doma. Ve Form Factory nešlo jenom o změnu loga či názvu. Cílem bylo vytvořit prostředí, ve kterém se klienti s nás orientují a můžeme jim nabídnout širokou nabídku služeb v téměř 60 klubech v České republice. Nový typ členství je Form Factory jedinečný v tom, že nabízí jednotnou aplikaci a mnohem větší flexibilitu v rámci toho, kde a kdy budete zacvičit, jestli jdete do fitka z domova nebo z práce. Form Factory v současné době investuje nejvíce do expanze, modernizace klubů, širší nabídky nebo rozšiřování nabídky služeb, stejně tak do velmi populárních lekcí, jako je Pilates Reformer, High Rocks a také oblíbené programy Les Mills. Stejně jako dnes i do budoucna chce být Form Factory lídrem trhu, udávat směr a být partnerem pro zdravý životní styl.